Hezký podvečer, doufám, že jste si o víkendu odpočinuli a úspěšně jste vkročili do nového měsíce. Spory v Dobronině na Jihlavsku nejspíš nikdy neutichnou. Čtyřmetrový kříž, který tu měl připomínat poválečný masakr Němců, je ve skutečnosti černou stavbou. Na louce nemá co dělat. Rozhodli o tom úředníci s tím, že autor nemá potřebná povolení. Mezi místními to začalo znovu vřít. Železný kříž, který má upozornit na tragédii spojenou s koncem války, tu totiž někteří nechtějí už od samého začátku. Tady, v této malé obci, poslední rok nežijí ničím jiným. Kříž tu stojí sotva měsíc, je náhradou za dřevěný, který letos v březnu někdo podřízl. Má být vzpomínkou na zabité Němce. Tento kříž a vůbec toto místo už od začátku budí velké emoce. Místní to rozdělilo na dva tábory a nejspíš ani teď nebude klid. Úředníci rozhodli, jde o černou stavbu. Budeme zahajovat řízení o odstranění stavby, protože stavba byla postavena na cizím pozemku. Na nesrovnalosti upozornilo vedení města. Radní mají navíc obavy o bezpečnost lidí, že by kříž mohl spadnout a někoho zranit. Čert nikdy nespí a zrovna tam půjdou na vycházku s dětskama a padne to a bude průšvih. Podle něj to navíc není kříž, ale podivné kovové monstrum. Jakoby se jen potvrdilo, o čem se už dlouho mluví, že dávno nejde o objasnění poválečné hromadné vraždy Němců, o uctění památky obětí, jako spíš o vyřizování účtů mezi radnicí a skupinkou místních. Možná, že mají soudruzi trošku strach, že by se jim mohlo něco stát, oni se vždycky kříže báli jako čert a to je možná ten jediná obava, která tady momentálně vládne. Máme úroveň myšlení jinde a nejhorší je srážka s člověkem, jehož vědomí nebylo zasaženo vědění. Osud kříže je teď nejistý. Autor musí jednat rychle, má 30 dní na to, aby si zařídil stavební povolení. Místní už o celé záležitosti nechtějí ani slyšet. Já budu to povolení žádat teďkom, ne při tom, jak to budou odvážet. Máme spoustu jiných současných starostí v tom státě a tímhletím vracením a tímhletím oživováním se sem pomalu, ale jistě bližuje znova fašismus. Jisté je zatím jen to, že se spory potáhnou ještě dlouho, minimálně do té doby, než případ uzavře policie. Pro R1 Vysočina, Lenka Kovandová.